Mě by strašně zajímalo, co řeknete tady na ten byt, protože už jen vejít dovnitř je pro mě neskutečný zážitek. A potom je to ještě mnohem lepší. Vysoké stropy, trámy, obrovská okna, záplava světla a do toho absolutní klid a ticho. A to i přesto, že jste v centru Prahy na Královských Vinohradech ve slepé části Lenzigovy ulice. Je tady neskutečně kreativní atmosféra. Klid na práci, klid na tvorbu, klid pro rodinu, klid na spaní i na odpočinek. Prostě harmonie a pohoda. A není to tak, že by to člověk na sebe musel nechat působit úplně na sílu. Přichází to úplně přirozeně. Je to tak, Ráďo? Už jenom tenhle prostor. Vždycky, když sem přijdu, zhluboka se nadechnu a svět je okamžitě hezčí místo. A navíc ten obývák se svými 50 metry čtverečními je prostornější než většina klasických vakákáček. Působí spíš jako sál, než jako pokoj. V každém případě tohle je absolutní středobod celého bytu. Tady se může odehrávat úplně všechno, co chcete zažívat. Ať už sami, s partnerem, nebo s rodinou. A nebo s přáteli. Vejde se jich sem poměrně hodně. A nemají to daleko. Asi 3 minuty od tramvaje, kousek od metra a budou tu za chvilku, i pokud bydlí na druhém konci Prahy, nebo dokonce za Prahou. To je ostatně další výhoda zdejší lokality. A až za vámi půjdou na návštěvu, tak jim řekněte, ať rozhodně nechodí s prázdnou. Za rohem koupí fantastický kafe a k jídlu si můžete vybrat. Máte rádi pálivou Indii? Nebo domácí těstoviny s horou parmezán? Vietnamskou kuchyni nebo nejlepší burger v Praze? V týdnu je tu živo, ale o víkendu, jako by se tu zastavil čas. Líně plynete ulicemi, zajdete na Vyšehrad nebo do parku za domem, ze kterého je nádherný výhled na Nuselské údolí. Nic tu neletí, nic nespěchá. A když se nabažíte, můžete se vrátit do své oázy klidu a ticha a schovat se před světem. Moc rád bych vás pozval na prohlídku. Přijďte se podívat. Zatím se mějte moc hezky a na viděnou.